Tak jo, vojne, dneska si prožijeme první a druhou světovou válku. Budeme střílet! Budeme házet granáty! Ale hlavně nebudeme umírat. Teda snad. Počkej, co jsi to říkal? Ty už chceš pohov? No dobře, ale musíš dát like. Takže dej like za 3, 2, 1, pohov! Tak jo, zkus tady 3500 lajků. Dobře, tak my se pustíme teda na VR simulátor v Robloxu. Jdem na to. Pozor! Tak jo, vojni, jste připraveni? Ano, pane, ano, jsem připraven. Ikone, vojne, co to máte na sobě? To je kamufláž, aby se mě nepřátelé báli, víte, pane? Vojne, kamufláž není růžová přece. Ale oni se mě budou bát, já jsem žralok teďka. Všechny je zažiju. Okej, no nevím, jestli se tě zrovna budou bát růžovýho žraloka. Každopádně jste připraveni, vojne? Ano, pane, mám tady s sebou svoji dýku. Tak jo, budete používat jenom dýku? Mám tady pistoli. Máš všechno, jak doufám. Jak se to používá, počkej. Au, bacha, vojne. Blacha vojny, tak jo, počkat, pane, já si musím pořídit nějakou lepší zbraň, aby jsem tady nebyl za nějakýho Koukejte na mě. Pane, jak to, jak je takovou zbraň, dejte mi do ruky, prosím. Ne, nemůžu vám ji drpnout. Půjdeme na frontu, půjdeme zabíjet všechny ty lidi. Jsme teďkom v zákopové válce, jsme v první světové. Schválně lidi, kdy byla první světová. Napište rok, kdy byla první světová. Kdy začala, dolů do komentářů. Díky moc a my... Dějepis s atakem. Dějepis s atakem, přesně tak. A my teda jdeme. Jdeme, vojne, jste připravený? A tohle jsou kdo, Němci, Francouzi nebo proti komu bojují? První světová. Takže Robloxáci to jsou, okej, chápu, jdeme na ně. Okej, pojď vojne, pojďte na to, já budu takhle ze zadu. Jdu na ně. Tak jo, na to pra. Trefili mě, pane. Trefili, tak pojď, pořádně, sekej vojne. Dobrý. Vládáte to? Jo, pohoda. Já to taky zvládám tady vzadu. Pomáhám vám, pane. Teda pane, vojne, já jsem tady pán. Já jsem tady generál. Pojď, musíme jít dopředu, musíme zabít komandra. Vojne! Vojne, já tady hodím, já se obětuju. Já se obětuju, pojď. Výbuch. Ne! Já vás zachráním, pane. Jack Walters, 1886 až 1917. To je tank! Pomoc, pane. Pane, zabijte ho. Teda, vojne, já si to pletu furt. Naštěstí mám granát, pane, takže já to... Dívejte, pane. Dívej. Tak jo, už jsem hodil. Dal jsem tam hit. Ještě tady machine gunner, pomoc, machine gunner, ty brjo. A jde po mně mírný, pomoc. Tak si vem, děku, dobrý. Generále, pojď to rozbít. Děkuju. Počkej, ono nás nenadá. Zachránil, děkuju. Házem granát. Je tam granát, dobrý. Tak já taky, já zdrám. Proč to jde do mě, Kámo, on krvácí ten tank. Počkej, já to, wow, mě to zabilo ten výbuch, vojne. Super, vojne. Udělal jste dobrou práci. Skvělou práci. Děkuji, krásnou. Děkuji. Snažil jsem se, pane. Jdeme, musíme jít za komandem, tam budou ale těžší vojáci, tak bacha na to, jo? Jdeme dál. Bacha na to, vojne, musíme, na tohle jsme se učili 20 let. Nevadí, já jsem připravený, hele. Koukejte, já do míry, já si toho nebudu na domíry. Dějte, pane. Tak, tím nestačí ani jedna hlava. Tím nestačí jiná hlava. Já si kopím si zbraň. Tak pojď, střílím ten tank, kolik jsi viděl peněz. Čekám na vás a střílím po tanku. Super. Okej, jdeme tam, jsem na to ready. Tak jo, už jdeme dovnitř, to musíme zvládnout. A jdeme dovnitř. Brdě, to mám brdě na pouf, tak to je blbý, pane. Ne! Ty krásu, tak to je šéf. Normálně my tuhle válku nezvládáme. My tuhle válku prostě nezvládáme, pane. Jo, komandr je dead. Super, teď jsme koukej, kolik jsme za to dostali, dobrý. Tak super, máme to hotový. Máme to hotový, ještě tady vyzabijeme, pokud není zabijenou nás, pěkně, tak. Pěkně, dobrá práce. Skvělý. Tak jo, vojne, pozor. A vy musíte jít tady a pojďte na druhou světovou válku. Pane, tohle je vylodění v Normandii. Ano, vylodění v Normandii, přesně tak. Co tady můžeme pořídit? Lepší zbraně, koupím tuhle, abych si mohl koupit. Já jsem se chtěl koupat, tak nic nemůžu. Tak jdeme do války. Mám odstřelovačku, ale no, mě to prší na tu odstřelovačku. To je pěna prta odstřelovačka tady, mě ani prší. A jo, vidím. Tak jdeme, tohle je druhá světová. S vámi teďko mi můžete napsat, kdy byla druhá světová. Kdy začala? Sakra, ta ostřelovačka je úplně naprd, pojď, střílíme. Už jsme ve městě. Sekám je. Ten mě zaseká. Ne. Pane, já umřu, pane. Generále. Počkej, hodím bobu, běž dozadu. O, dobře, ubral. Musím pane, počkejte.
Nice, tak to je top, to je top věc. Pracuju. To co máš. Tak, to je o dost lepší. Jako damage low, ale aspoň to pořádně kropí. Tak pojď, musíme se až tam dozadu, tam je tank. Střílej. Střílíme. Dobrý. Yes, kao, to má. To je dobrý, takhle. To je jo, skvělý. Kropíme. Nice. Tak jo, super, už se blížíme, teď je úplně střílíme jak páni. A jdeme dál, musíme jít dál. Dobrý. Hlavně headshoty. Pojď, pořádně, musíme vymušit, ani nemůžu mluvit u toho, jak se snaží, to je strašně škvělý. To je fakt tryhard, kámo. Já se mluvám lidi, ale to je fakt největší tryhard tady to. Já jsem nečekal, že druhá světová bude tak těžká. Musíme jít dál. Ne, oni tam měli tank. Ne. Mám infinity ammo, to bude střílet pořád? Jo. Ty krá. Tak jdeme. Nemusím. Že ty nemusíš přebíjet, Jdeme mi zabíjet. Heavy gunner. Okej, tak tam ne. A tak to ne. Heavy gunner. Ne, já jsem zemřel i. Já jsem zemřel prostě, jak tohle mají lidi dát, kámo. Jak to mají lidi dát, když jsem zemřel i s tímhle, kámo. To si děláš srandu. To je nejtěžší válka, kámo. Oh my god, tak lidi, tohle bude ještě challenge, určitě to máte nějak prostříhaný nebo něco takového. Já vím, že tady prostě, než se dostaneme přes ty všechny, tak je to fakt těžký, ale to nějak zvládnem, lidi. Když máš lepší armor, tak jo, že jo? Kámo, zase tank. No jasně. Tak jo, lidi, teďkom přidá řadu Rocket Launcher konečně, zarenáctka sakra, koukej na mě, sakra. Oh jo, to je místo toho vlastně, to je super. O, ty kráso, a to zabíjí na ranu, nice. Jo, takže ty rozbiješ ten tank, že jo, dobře. Jo, tak já jdu na ten tank, tak jo. Tak jo, ooo, to dává damage, kámo, tomu tanku. Tak jo, mám to. Tak jo, jdeme dovnitř. Dělej, tak. Elitní, pěkně. A teď je vykropíme, ne? Máme malá pek. Tak rádi jsou těžci, ale. Dávám elitnímu, kámo, máš to. Dobrý den, Hitler, kde je Hitler, tady je. Máme ho. Nice, máme ho, super. Ale elit, jdem, sakra. Wow, ale dali jsme ho, dobrý, konečně dobrý. Končíme. Kámo, tak to bylo nejtěžší, kámo, nejtěžší vojna. Už chápu, proč všichni umírali, kámo. Fakt jako čest vojákům všem, prostě určitě, kámo. Samozřejmě tohle je jenom Roblox, ale rozumíte tomu prostě. Ty krásu, když to je v Robloxu tak těžký, tak je to těžký určitě i v reálu. To určitě, když tam přicházíte o reálné životy, že jo. Tak jako ne, děkuju moc, že jsi přišel. Já děkuju, kámo. Děkuji moc. Pořádně jsme zvládli tuhle vojnu. Bylo to fakt ultra těžký, ale nějak jsme to zvládli. Dali jsme i první světovou, i druhou světovou. Ho, byla to fuška, kámo, ty jsi dělal všechno. S tou uniformou, se šéf. Kdyby jsme v té době žili, tak já si myslím, že tu válku prostě vyhrajeme za to často. Přesně tak, a popravdě já bych nosil i v té reálné válce tu uniformu, co máš ty na sobě. Tak jo, a to bylo pro dnešní video úplně všechno. Doufám, že se vám to líbilo. Určitě se těším dalšího videa a přeju vám krásný zbytek dne. Tak jo, určitě prosím, ahoj!